jak dopadly ty? Ráno jste měli výlov, jak dopad výlov? Vynikajícně. Co jste tam vytahali? Měli jsme nádherný kapry, čeveče, skoro 200 jich bylo. A 50 jsme dali do tom poli, proč se na ně podívat. Bacha, stříkej. Takže byla úroda, jo? A nachytali jsme za ten, vlastně za den, 92, 94. A všechno tak okolo. Tady je to. A kapříky jsme měli asi 3 nebo 4, ale zásilky nejí větší tím, a to byl 33. Tam to ale toho jsem pustil, že tam to nemá. Na kolena. Papíry mám, když tak v tom se přepíše v kraměno. Yeah.